Ježiš, to je šílený. To je... Oh! Vidíte to, co jsme? Vidíte to, co jsme? Já si vůbec nevidím životy, ale... Možná bych to měl malinko uklidnit, ale to je šílený. To je čočelý jménem a vás vítám u dalšího videa a dneska to bude video úplně vlastně podobný. Měli jsme tady totiž Agario, měli jsme tady Slitherio a teď tady máme Deepio. Říkáte si, co to je? Co to je za hru? V této hře jste vlastně takový tank, který vlastně takhle po mapě chodí, sbírá bodíky, ničí bodíky a samozřejmě jako tomu bylo u každého takzvaně i já. Já si to radši vylepším, takhle ono se to dá sice dělat těma tlačíkama, možná bych měl vysvětlit, o co jde. Jako tomu byla u každého i já, tak tady máte ostatní hráče. Je to vlastně, funguje to tak, že jste teda, jak jsem říkal, tank, ano, vysvětlu velice špatně, když se u toho snažím hrát. A vlastně XP-té, když uděláte vždycky level, to můžete vidět tady dole, tak možná, že bych to mohl ukrást, no, nevím, radši to necháme. XP-té a za každý level si vlastně můžete vylepšit nějaké staty. A vždycky za, jak by se to dalo říct, nějaký levelový milník, třeba level 15, si můžete vybrat vlastně zaměření vašeho tanku. A říkáte si, minikle, zaměření, to zní zajímavě, takovou hru musím hned hrát. Nevím, jestli si to říkáte, každopádně, jo, je to zajímavý, protože vlastně to zaměření, jo, asi ho necháme bejt, co, takhle bych ho zabíjet neměl. To zaměření je vlastně hodně zajímavý, protože, každý zaměření je vlastně jiný a teďka tady máme Twin, což je vlastně dvojdělo se dá říct, Sniper, Machine Gun, což bude střílet pravděpodobně víc věcí. Ano, vím to, hrál jsem to. A Flank Guard, což přesně nevím sice co znamená, ale jsou to prostě dělá na obě strany. Já si vezmu Snipera, jakož je to podle mě celkem fajn věc. Vlastně vidíte víc, což je už jeden bonus, což je podle mě fajn. Základ je na to podle mě si asi vylepšit samozřejmě damage na max a pak speed na max, protože jinak ani není šance, že to k tomu týpkovi, který ho chcete zabít, vůbec doletí. A tohle bylo hodně ubohý z jeho strany a hodně libovoučký z mý strany, to bylo vážně skvělý. Hele lidi, vždycky, jestli budete tuhle tu hru hrát, tak si dejte bacha, až uvidíte mě. Pokud teda nebudete mít nick Miliu Minikla, pak vás možná nechám, jo, ale nic neslibu, nic neslibu. Tak jo, zlepšíme si bullet speed a tamhle máme týpka, co má 6, no možná, že radši zvolíme někoho slabšího. Teďka tady, nevím, jak mám odhadnout tu vzdálenost, je to tam. Musíte vlastně, ty střely lítají relativně pomalu, takže musíte docela odhadovat vlastně, co to jako bylo, viděli jste to? Vlastně tady v té... Tady v tu chvíli jste mohli nádherně, ale nádherně vidět v podstatě nespravedlivost této hry. Ano, je to i samotné. Je to hodně o vašem vlastně skillu, dá se říct. Ale pokud jste právě začali a máte level, řekněme, 1. Ale, no dobře, tak pokud máte třeba level, nevím, 5, 10, 20 klidně. Já jsem teďka 20 a taky bych neměl prostě šanci proti... Vidíte toho, co po něm střílí, to musí být naprostý maso, ten hráč musí být naprosto šíleně dobrý, protože viděli jste ty koule, jak jsou velký, to vám už jenom říká, že ten damage bude naprosto šílený a věřte tomu, že fakt bude, nebo třeba nebude, protože ano, Minikl občas ve videích kecá lehce blbosti, což vám samozřejmě se můžu, ježiš, podívejte na ty HPčka, co mám, co jsem to dělal. Co jsem to dělal, co jsem si to udělal se svýma HPčka. On mě už pravděpodobně možná ani nevidí teďka, jo, takže... Jo, viděli jste, tak to bylo solidně na frajera, jak on nás pravděpodobně už ani neviděl, podle mě, a... já jsem ho ještě zabil, no, tom je právě výhoda toho snajpera, protože vy vidíte vážně o hodně víc než ostatní. Vidíte vážně o hodně víc než ostatní, což je celkem fajn. Jinak, samozřejmě střílíte lehce pomalu, což by mohlo někoho štvát. Musíte se umět relativně strefit. Dáme toho týpka, viděli jste, jak jsem ho fakt na pána zabil. Teďka tady mám dalšího, na dvě střely je taky dole. A tamhle máme XD.
má 2000 skalar, což vypadá relativně dobře, že bychom ho mohli zkusit zabít. Zlepšíme si životy, můžete taky klávesovou zkratkou dvojkou, jako tam máte namalovaný, a je to tam, tak to nevím, co bylo za ubožáka naprostýho stroskotance, ale vyřídili jsme ho přesně tak, jak se má, rychle a prostě jsme ho vyřídili. Řekl bych, že tamhle ten člověk asi musí být hodně, hodně slabý. Už jenom podle toho, jak střílel pomalinku, tak to bylo téměř jasný. Tady máme hráče, který je lehce, ale lehce podobný, jako kdyby, jak bych to řekl, na stejný úrovni jako my, takže bychom ho měli zabít. A máme tady Oversizer, což bude něco na obě strany, nemám tušení, lidi, nemám tušení. Assassina a Huntera. Hunter je brokovnice, to jsem zkoušel nedávno a Dimič je dobrý, je to vážně brokovnice, ale nemůžu ho doporučit. Já osobně jsem s tím nedokázal vůbec hrát, protože ano, je to fajn, ale je to fajn na blízko, přesně tak, jak tam je napsaný, nebo přesně tak, jako se dá čekat. Je to prostě brokovnice a brokovnice je na blízko. Tím pádem prostě pak přicházíte o to, že střílíte z větší dálky než ostatní a nevím, jestli se to už úplně vyplatí, ale z té blízkosti máte vážně neskutečný damage. Bohužel jsem to teda nestihl nějak jakože víc otestovat, protože mě hodně rychle s tím zabili. A tady to je docela šílený týpek, vidíte, jak je rychlej? Nemá vůbec žádný score proti mně a málem by mě zabil, vidíte, mám polovinu, což je docela jako dobrý na někoho, kdo měl, kolik měl score? Možná 500? Měl možná 500 score, pravděpodobně dával do movement speedu, což vlastně do movement speedu dávám taky celkem hodně, jste si mohli všimnout, jo, když mám své staty, to je moje týpku, ty to, ta počkat, staty necháme na později, teď je smrtelná situace, lidi, to, viděli jste to? Ten člověk mě vyřídil, ten člověk mě totálně vyřídil, vidíte to, co to má? To vůbec nevím, co je zač, vidíte to, jak to za ním jezdí? Může na něj poštvat? Já jsem nikdy nevěděl, jak tohle funguje, ale hele, ukáž, schválně se kouknem. Budem také spectatovat ho. No, jak to mi nepřijde úplně, jakože moc cool. Oni ho jako kdyby chrání, jestli to chápu. A pak můžou někoho zabít, ale ne, to mi přijde jako dost blbost. No, my si můžeme teda vybrat opět zaměření, takže jdem do snipera. A dáme si damage, reload a bullet speed. Tak, ještě nemám penetration, takže to bude chvilku trvat si zvyknout. Asi jsem to neřekl, ale když umřete, tak se vám vlastně částečně, je to taky součástí vlastně updateu, částečně obnoví to, co jste už předtím měli, takže když jsem byl level asi 40, 30, nechci se nějak přeceňovat samozřejmě, ale řekněme, že jsme měli level 30, jo, řekněme, že jsme měli level 30 nebo možná 20, no možná 30, při nejlepším jsme měli 30, takže jsme dostali vlastně 16, což je asi zhruba ta polovina, jo, takže vlastně pak dostanete jako kdyby čas toho jako řekněme útěchu možná, nebo abyste nebyli úplně nějak moc pozadu proti ostatním, no tak tam to je šílený stroj a ten Destroyer přesně tak se dokonce jmenuje, pokud vím, i to dělo, co má on a to je nejšílenější dělo, co v této hře je. Protože on sice zdá se, že je nemotorný, naprosto neschopný a nemůže nám nic udělat, protože střílí vážně pomalu. Ale ono to tak úplně není, protože vy ho samozřejmě podceníte, říkáte si, co to je, ten mi nemůže nic udělat, zatím mi nic neudělal a já prostě říkám, jak je dobrý, že jo. On možná není tak dobrý, ale je fajn v tom, že kdyby mě ta střela náhodou trefila, jakože netrefí, nebo trefí, ale budu se snažit, aby netrefila, tak je to špatný, protože pokud se dobře pamatuju, tak tenhle človíček je schopný s tímhle tím jeho dělem mě zabít na jedinou ránu a což je schopný i tenhle ten týpek. Vidíte to? Co to je? To je naprosto šílený, počkejte, já se vylepším. Bullet damage a reload dáme malinko, tak. A musíme jít expit, protože jsme přišli totálně o vše. Ještě si dáme penetration, základně doporučuji vylepšit aspoň jednu penetration. Oh,
To je crazy úplně strašně. Bullet penetration, protože vám to proletí jednou touhletou defaultní žlutou, nevím jestli vám to... Jo, teď jste to mohli vidět, jo, že to tou žlutou vážně proletí. Což je naprosto skvělý, ono jako penetration, někdo kdo umí možná malinko ten je fakt šíleně velký. Malinko anglicky, tak je to asi lehce jasný, protože vážně tam je napsaný penetration, takže se dá čekat, že to jakože bude nějaká průraznost nebo tak něco. Já teda úplně jsem spíš popravdě, abych řekl, tak já jsem, když jsem si to čet, tak jsem si myslel, že to zvyšuje damage, protože jsem to bral tak, že každá věc má nějaký healed, že jo, nějaký životy prostě, nějaký HPčka. A taky nějaký armor, možná, tak jsem to, je to blbost, ano, je to blbost, ale tak jsem to nějak bral, tím pádem jsem si myslel, že prostě mi to jenom zvýší damage, tím, což jsem si říkal jako, proč bych to měl dělat, když si můžu rovnou zvýšit heal, že jo, jenom si musím dát ten speed, jinak ty střely k němu nikdy nedoletí a ten týpek, já ho sice zaženu do nějakého kouta, ale jo, pojďme, jo, tak to bylo solidní, to bylo moc pěkný. Dáme si damage a reload. Reload je vlastně na jako kdyby rychlost střel. Nebo rychlost nabíjení a pak budete rychleji střívat a vlastně vystřelíte jedním střel. Ne, blablabla. Proč je rychlost nabíjení? Jo, vlastně, možná, že by tam mohl být reload speed, ale vlastně je tam reload. No, máte prostě lepší nabíjení a v čem může být nabíjení lepší než tím, že je rychlejší, že? Já jsem ho možná zabil, když na to koukám, protože já jsem střílel sice jen tak jakože úplně naslepo, no možná, že jsem ho nezabil, možná, že je pořád tady někde dole. Pojďme. No tak, někde tam musí, už střílí po nás, tak to je těžký frajer teda. To je těžký frajer, ale nechci ho nějak podcenit, ale řekl bych, že není totálně schopnej se do mě nějak jako jakýmkoliv způsobem strefit. Každopádně, já tady mám lehký problém, já se k němu ani nedostanu a tamhle ten týpek mě to překazil. Možná, že bychom se k němu dostali a nakonec ho zničili, ale to se bohužel nestalo. Zkusíme vyřídit tohle. No tak, nějak se to k němu musí dostat ty střely. Ono jak také střílíte proti sobě, tak vlastně když se srazejí ty dvě střely, nevím, jestli jste si toho třeba všimli, možná jo, možná ne. Každopádně, když si ty střely srazejí, kdo to zabil, já nebo on? No to je jedno. On má asi tak 10x to score, co já, takže ho nebudem moc řešit. Když se ty střely srazejí, tak se jako kdyby vynulujou. A výhodou, nebo výhodou, těžko říct, jestli to je pro někoho výhoda, pro někoho jo, pro někoho možná ne. Zvýšíme si heal, protože tady by nás rozsekali ty stýpci. Oni jsou docela nebezpeční z začátku, a pak už to je jedno. Vůbec nevím, o čem se... Jo. Takže vlastně... Teďka nevím vůbec co mám dělat, protože... já to chci zničit, počkejte. Není to moje, nebo je to moje? Těžko říct, jestli to je moje, každopádně, když se teda srazejí ty dvě střely, tak se vlastně vynulujou, zničí se obě, co se srazily, a nezáleží vážně na tom, jak moc velká ta střela byla, což znamená, že to je výhodný pro týpky, co střílejí hodně malejch nebo slabých střel. Ne! Pomoc! To ne. A teďka přestaneme střílet. A on nebude vědět, kam jsme vlastně šli. Jo, protože když střílíte za sebe, tak ano, je to fajn. Tak jo, začínáme znova. Nečekaně, zase po takový dlouhý době, když se dařilo. Tak je fajn střílet za sebe. Ano, je fajn střílet za sebe, ale má to tu nevýhodu, že vlastně potom ten člověk, co vás, řekněme, pronásleduje, vlastně ví, přesně, úplně ví, kudy jste jeli. Co si dáme? Zkusíme něco jiného. Zkusíme schválně tohle, to nebylo nikdy moc moje oblíbený, ale můžeme to zkusit. Není to úplně špatný, protože vlastně omylem zabijím něco za sebou, i když zatím pochybuju, že jsem vůbec za tu celou dobu něco za sebou strefil. Tak, dáme si bullet speed a zkusíme zabít tohle týpka. No, je to tam. Ten byl, řekněme, neschopnej. Ten byl totálně neschopnej, protože jakýkoliv schopnej hráč by mě dávno zabil. Bullet speed, možná healed. A jedem dál. Jako, popravdě, ne. Prostě zase jsem umřel. Teďka, hlavně nesmíte umřít hnedka takhle z začátku, protože pak se respawnete s naprosto nic, jo. Vlastně vám to už nic nevrátí, nebo skoro nic. Vlastně by mi to dalo tak level 6, jo, což bych úplně nerad.
Tak, co si vylepšíme? Možná, že bych to mohl dělat těma číslama, ale já musím koukat na klávesnici, protože neodhadnu, kde to číslo je. A vážně se bojím, abych nedal do nějakého třeba Heal Dragon nebo tak něco, což totálně nechci, tady to jsme chtěli rozjet. Zajímá mě totiž, co pod tím je, jako co bude pokračovat, co dostaneme dál. Přesně to mě zajímá, takže si dáme tohle na max a jedem dál. Zabiju možná teďka něco omylem. Hele, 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 pojďme, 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 speed si dáme, teď možná, že bych na něj mohl i došáhnout, hele, hele, pojďme. No tak, máš stovku, tak toho zabít snad dáme, dokážem, o, tak to bylo omylem, viděli jste to, po něm jsem vůbec nestřílel, ale tou zadní, jak střílím za sebe, ona vlastně, když se tak vezme, tak se tím umřel, ten, co měl, what the fuck, tak to jsem vůbec neviděl. Myslím, že už jsem to opakoval, ale právě v tomhle je ta nespravedlivost této hry, že vlastně, když má někdo vyšší level, tak vlastně je nemožný, abyste ho vy zabili a lidi, zabil jsem ho já, i když bych ho nikdy nezabil, tak jsem ho vlastně teďka zabil. Co si vylepšíme, já si zkusím dát asi si dáme, já vlastně ani nevím, já bych chtěl, no tak, nechme toho, musíme si najít nějaký klidný místečko, kde se budeme moc vylepšovat. Asi si dáme, vážně, asi si dáme tohle, ono to je jakože, no nevím, těžko říct co to je teda, ale není to špatný, vlastně střílí to na obě strany, takže vlastně je jedno na jakou stranu jste otočený, expit se s tím bude asi naprosto skvostně, bude penetration ještě vyhodím takhle o dvě a zbytek dáme do healu. A teďka schválně zkusíme, jak to bere týpkům, řekl bych, že ho zabil asi tamten. Nejlepší to bude nejspíš nablízko, aspoň trošku nablízko, nějak takhle nablízko, přesně takhle jsem to myslel. Akorát teď nevím, jestli jsem schopný s tím dorazit. Jo, jsme schopný i s tím dorazit člověka, což je skvělý, takže dáme všechno do healu, ten už máme na max a ty jsi byl pro nás předtím hrozně těžký, tak uvidíme co teďka. A lidi, my jsme vážně v tabulce, já bych možná z toho neměl být tak, ježiš, to je šílený. To je, oh! Vidíte to, co jsme, já si vůbec nevidím životy, ale možná bych to měl malinko uklidnit, ale to je šílený. Vážně jsme tohle a tohle z toho může střílet nějakým takovýmto způsobem a v podstatě nikdo se k tomu nedostane. Když to podržíte na jednu stranu, tak střílíte naprosto šíleně. Já nemám slov, lidi, co to je tohleto? Tohle je po nějakém updateu nejspíš, já jsem teďka chvilku to nehrál. A musím říct, že tohle je vážně moc, ale ten člověk si na nás dělá asi jakože zálusk, takže ho necháme, možná bychom měli ho asi dorazit, jako ta konkurence tady v té tabulce celkem je a ta se nebude trpět, lidi, s tím. Tady vyřídíme každýho ubožáka, který se nám, k nám jenom přiblíží. Jo, tak támhle ten člověk je první v tabulce a má lehce stejný vybavení jako my. Takže, jo, si nechal bejt! Nestřílej po mně týpku, nebo poznáš, co to je smrt, hele. Nebo, no, tak to teda ne. Hele, teďka schválně zkusím přestat střílet. Jestli třeba přestane jakože tušit, kde jsme. Nepřestal. Teďka přestanu ještě jednou a pojedem dolů a budem lehce doufat, že nebude tušit, kde tak nějak jako bysme mohli být. O, pojďme. Jo, tam to je o level níž než já ještě, takže možná by tam šancička být mohla, no tak to teda nevím, jestli by tam mohla být šance. Asi nejsem schopný zabít moc lidí, protože ten tank je sice fajn, ale střílí úplně všema směrama a potom jste lehce zmatený. Schválně zkusím, jo, a teď to necháme bejt. No tak, to není možný. Začínáme s levelem 22 lidi. Podívejte, co je level 22. Level 22 nám dá tohle, machine gun si můžeme vylepšit, tohle na max, tohle a třeba tohle, jo. A tohle všechno máme v tu chvíli. Byli jsme minimálně třetí v tabulce lidi a v tuhle chvíli nemáme najednou nic. V podstatě jsme dobrý stejně jako tenhle ten hráč a jsme schopný ho zabít. Jo?
což dělat nebudem, protože to je všechno pro tohle video. Já vám samozřejmě děkuju, že jste se koukali, pokud byste chtěli víc videí z tajství 8 hry, rozhodně zanechte like či odběr, stačí dát vědět do komentářů, já vám děkuju za všechno, uvidíme se v dalších videích, já se s vámi loučím, uvidíme se v dalších videích, zatím čau čau!